Čau, tady tady je Michal, vítám vás u 7. dílu mojich povedených replayů, tentokrát jich mám připravených 6 a no, jsou to zase replay teďka z 9.19, tak jo. Včera to asi nemusí neprodlužovat, dneska teda máme pondělí 12. června, teďka je 10:45 dopoledne a teďka o víkendu se musím pochlubit, se mi povedlo vyjezdit druhý park na posádce na 30.40, takže no, to jsme měli. A 29 to bude taky za chvilku, ten první typ bratři ve zbraní, tak jo. No, já to asi dál nemusím díl prodlužovat a můžeme jít asi na první replay, tak jo, čili u prvního replay zatím. Čus! Tak jo, první replay, mapa Charkov, pečkový matchmaking a tahle bitva se odehrává 2.6. a no. Pečkový matchmaking, Charkov jsem si říkal, sakra, tady zase nic neudělám. Já nevím, že tady mám asi o 10 nebo 20 FPS méně než na ostatních mapách, nevím proč. Teďka když točím, tak mám sotva nějakých 37, 38 FPS, no. A zároveň ještě pětkový matchmaking, no. Nebyl jsem šťastný. Je jich jednička, ale četl si koukám, kde se to balá účty. Celkem nedávno, takže... No, nebyl jsem z toho šťastný, říkám, z této bitvy. Tady se mi asi násobek podařit, nebo odjede. Nepovede odjet teda, sakra, já se nedokážu ani vyjadřovat. Říkal, zkusím se masku, prostě nechtěl jsem se předem vzdávat. Někdo by se tady třeba rozstřelil už o barák, já ne. Říkal jsem si, že aspoň něco zkusím. Když ne nic, tak aspoň něco. Říkal, no Stuart, bohužel ani nevidím, je tam za nějakým hrbolem. No. Já jsem si říkal, no Marder, jo. Je mimo. Baráky mě tady brání. Kdyby stál ty další kupy, tak tam na něj můžu. Tam kdyby někde stál, tak by se mu trefil, no. Si říkal 150, tyjo. Já na nic nemůžu prostě. Všechno stojí za terénem, všechno je schovaný. Ne, tuhle nesnáším městský mapy. Když mám Heavenu, tak je s ním otevřený, to je furt Redshire, horský průsmyk. Lakeville a podobný a co když si vezmu Artinu, tak co mám Himmelsdorf, Charkov, Stalingrad a něco ještě za píčoviny. Si říkal, no aspoň tu 67, jenomže on zase jede, on prostě jede. On se nezastaví, on jede. Přemýšlím, jestli to nemám přetáčet, a ne, nebudu to přetáčet. Jako nějaký hity si potom dám nějaký damage, ale kouku to zabere. Si říkal, no. Matildo, pojeď. Když vyjedeš, tak tě trefím, pojď. Pojeď, já ti věřím. Když červený, pojeď, ty nebudeš stát. Luž jsem si říkal, hele, na to luže můžu, to bych mohl zkusit trefit. A víc je to ten fialový, takže by se to i hodilo. Když má dlouho tu čtu, tak i tak. Si říkal, no, pojeď. To zkusil vystřelit, ale zrovna se taky rozsvítil, že jsem viděl, jaký demis mu dal za 170. Bohužel jsem trefil někde kolem dělá ten mantlet, nebo on to vlastně nemá mantlet, ale prostě ten představný pancíř, co je kolem dělá, že jsem mu dal jenom za 170, jak by jsem ho vypnul. Já jsem ho trefil normálně třeba na vanu. Nebo do věže v jinám, tak by jsem ho vypnul. Já jsem říkal, hele, DV2, tady klikání brání základnu. Možná jsem mohl střílet potom už, co ale... DV2 byla podstatnější. Najtnul jsem ho krásně. Kdo si říkal, pojď, dobíjej to dělo. Bohužel to já zničili, to nejsem měl dobito. Ale naštěstí jsem ještě nestihl vystřelit, že nebyla naštěstí rána mimo. Ano, to je ta 67. Nebo Stuart, 67 nebo Stuart. Co? Říkal, zkusím tu 67, ta je na ránu. Když ten Stuart taky. A teď se hejbe. A nebyl jsem z toho odvázený, jak jsem si říkal, hele, kávo jedna leska, kde je? Tady na tom pohledu je to nejhorší, že se nedokážete pořádně zorientovat, vždycky se přesouváte na druhou stranu, než jsou ty tanky. Jsem si říkal, hele, 67, krásně tam stojíš, chlapče, pojď, zůstaň tam, ještě chvilku tam stůj. Jsem se vystřelil. A krásný kill za 142. Jak je na tom 67? 3000 bitev, 800 venko, to je na tom skoro stejně jako já. Kladžá mám o 1000 bitev ještě míň.
Říkal, hele, káva je jedna hezká. A všichni zasli. Jsem si říkal, no to káva je jedna hezká, protože se mi rozmířilo dělo, že jsem nemohl hnedka střílet. On se tady vystřelil, zastavil a rána šla ze strany, takže jsem ho jenom dotrakl. Klasika. A navíc do něj ani nikdo nestřílel, takže jsem se ani nemohl na nějaký damage asistovaný, jsem neměl. Prostě jsem ho detrakl a nikdo na něj nestřílel, no teď kromě něj vystřelí, to je fakt krása. Střela předletila, mohl být kill. Pravděpodobně bych se ho už dal. Jsem si říkal, teďka zkusím. A štěstí něco cinká, že jsem říkal, dobré, tak pojď. A za 158. Jsem ho dal, tak a jsem si říkal, no tyhle, to je stůjat, sakra. 42 HPčkový tank a u něho nejsou schopný zabít. Ty 95, který byl ze začátku a focus se mezi tím probudil, a jsem si říkal, pojď. To už mi byl vlastně nic tam netrefil. A kdyby jsem si přece dělal trošku víc, tak by se ho možná i trefil. Střela letěla relativně na střed. Jsem si říkal, no, a je to vřetí, teď je za barákem. Tak a je to, já končím. 666 damage, magický číslo. Vlastně žádný vančaty nemá, takže mám teďka 666 damage. Ne, a na to koukám, že ani v té bitře neším. Co říká, ty on toho typa snad zničí. Type, střílej. Máš tam 3 APčkový tank, střílej. Já si říkám, no, pojď, zastav se. Bohužel zase nic, tak jsem si říkal, a sakra. No, tak a je v kepu, a já jsem v řiti, končím. Jsem si zkoušel nějak kličko, aby mě netrefil. Bohužel se trefoval, tak jsem si říkal, no, tak teď tě musím zničit. To se mi naštěstí povedlo. Možná jsem možná dal společně, že to vypadalo, že to spadlo do země, no, takže 669 damage. Dva killy teda, 67 a Stuarta, tak jo, takže můžeme jít asi na druhý replay. Tak jo, druhý replay, tahle bitva se odehrává 5.6., takže 3 dny od tý minulý a... No, tentokrát je dal šestkovýho, já jsem dal zase Fartině a... No, mapa Bažina a říkal jsem si, tyjo, kam tady pojedu, sakra. Jsem přemýšlel, jestli mám zůstat v kruhu, nebo jestli máme tam dopředu těch křovíček. Takhle jsem se dá rozhodl, že pojedu do křovíček a... No. Ej, chovíčko, když se pojáte, tak je dobrý týpek, 73 000 bitev, 600 venko. Já mám 800 venko a... o 71 tisíc bitev míc, chválně se třeba na něj podívejte, tady máte teda takhle nick. Dobrovolný, Polák. No, takže... Si říkám, no, zkusím. A uvidím, jak to bude vypadat. A do křovíčka, nebo spíš za křovíčko. Tady jsem ještě zvýšil ten kama bonus. Tak. Ach, připravený. Já co očekoval pomoc, tak mu říkám jako, že jo, že tam budu střílet. Jen byl vlastně, že jsem povede to ojíčko. Co bychom měli za hevinu? Je to jedničku. Taky Polák, ale lepší. Až jo, naše scouti nechám prořet, jsem si říkal Marder, bohužel zajet, tak jsem si říkal, no, co tady? SAVčko nebo STVRko, bohužel oba dva zajet, tak jsem si říkal, ale tamhle 67 s 300 HPčkama, že budu za něj v paměti, jak jsem na tom Charkově v té bitvě vypnul tu, tam tu 67, a tady jsem si říkal, ojíčko, no to, za 116, myslím, že slušný. Je pěkně ten zásah do té věžičky vepředu. Tak tady jsem si říkal, no pojď. Stůj. A mrtvej. 1000 bitev, 170 venko, no. Taky dobrý tipek. Ten si myslím, že ani nepochopil, co se stalo. Tak jsem si říkal, no hele. Ujíčko, krásně jede. 98, bohužel trefa. Tam vidíte, do mantletu dělá. Proto jenom takový malý damage. To si říká, no ty kráso.
Tady 40 krásně hitla Panzer 4. Panzer 4 není, tady jsem si říkal 124, no to byl slušný damage, a teď jsem si říkal 146 zápeček. 46 zápeček, ty o toho musím dát. Tak pojď, pojď, jsem si říkal, dobíjej to dělo. Střílím. A poprvé s touhle Artinou jsem si zabil ojíčko. Šestkový. Petkový už jsem zabil, a šestkový teprve poprvé tady s tou Artinou. No, 70 damage už mám. 313 do 67, 380 do ojíčka. Ten zimu jsem zastřílal. A dal si 2 killy. A že měl tu houfnici, a že to mohly být jednoranky. A i bohužel jsem netrefil tu Artinu. Jsem si říkal, že ho nechám ty na 41. Nechal jsem si ty jo. Dobrý ten Cromwell to tady vydržel. Štěstí, a říkal jsem si, no tak teď jsme prohráli tuhletou pravou stranu, takže jsme asi v řeti. Říkal, no. Ty jo, pojď. Bohužel to všechno zaslo. Se říká, hele, MT25. Bohužel naštěstí nějakým způsobem jsem tam převrátil, nevím jak jsem mu to povedl, asi ne, ale ten okraj to převrátil. Jsem si říkal, no teď mi to počítá 34, takže když mu nikdo nepomůže, jak je mrtvej, když jsem si říkal, M7 mu jede na pomoc, to ne. To musím zničit, naštěstí nejel. Já někam pryč. Jsem si říkal, no. A sakra, governátor, a jsem v řeti. Tak. Na mě motora, já jsem si chtěl nejdřív zajet. A pak si ho teprve opravil, tak teď jsem se opravil. Zničil jsem tady toho governátora, jak byl na tom. No. Greč. Jo, 4000 bitev. Kdyby jel, tak by se mu asi netrefil, ale nejel, tak. Skončil. Jsem si říkal, ha, Cromwell. A ten bude vidět. Kdyby se tam zastavil. Tak je můj. 88 HPček, hej, ten je můj. Jsi říkal, no pojď. Pojď. No krásně tam stojíš. Tak. Bohužel jo, takže... Kdyby tam zůstal, tak jsem ho trefil. Jsi říkal, no pojď znova. 25, vydrž tam, já ti hnedka pomůžu, jenom tam vydrž. Vydrž tam. Tak. Střílím. Rána letí. Letí. A padá za něj. Což rozhodlo o tom, že 25 zemře. Naštěstí ta naše M41 se ho zničila. Tak jo, že zničený teda 800 damage. 19 dokonce nějaký assist. 2-3 kily dokonce koukám. Tak jo, no. A můžeme jít teda asi na další replay, tak jo, či u dalšího replay zatím. Čau. Tak jo, třetí replay, já jsem v Artině, nebojte se, tady to je poslední replay, co mám Artinu a tahle bitva se odehrává 7.6. Z tohohle den tady mám uložený 3 replay celkem a tahle se odehrává ve 2020, takže jsem zase nějak teda mapa Westfield, 6.8, jsem si říkal do Prčic. Dej chvíličko, koukám zase profesionál a tok, no, jo, to je 67. To je pro mě zase byla rozhodnutá bitva prostě proti nám, že oni měli 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 lidí, co mají na 10 000 bitev a my 1, 2, 3, 4. Jo, takže... A ještě navíc vyhrávají o 2000, no vyhrávají, mají o 2000 HPček víc. Co se říká, no tak tady to je prohraná bitva, ale něco tady teda udělám. A... Proto jsem vítá vybral. No, tady určitě pojedou ty heaviny, tak aspoň se musím nějaký damage dát. A to jsem říkal, že spadl strom, takže určitě už tam něco je. Já jsem čekal na spot, ojíčko. Pak jsem se řepnul do arty pohledu a... Odnul jsem se, za 159, byla celkem pěkná rána. Takže jsem si říkal šestkový ojičko, tak to je víc nebezpečnější. A nebo tok. Jsem si říkal, no ty kráso. Pojď. Bohužel střela minula. Ten tok měl nějaký štěstí. Takže jsem si říkal, bederko, no. My jsme ztratili první heavinu. Když tady se bude, kde stál, tak...
Tomu nebylo pomoci. Říká BDR-ko, pojď, pojď, pojď. Za 103. Jeden kritičák, takže jsem si říkal 150. A ona jede, to je problém. Teď jsem si říkal, hej, na treku, to musím využít, pojď. A tref se, tref se, tref se. Za 90, bohužel jenom. Jsem ho trefil do pásu, teď jsem si říkal, hej, ten tok. Toho musím aspoň jednou nahytnout. Seděl jsem si. Ale rána zase šla někam dozadu. Říkal BDR-ko. Nebo ojíčko nahoře. Když jsem si tady říkal, že zkusím přeměřit na to ojíčko. On tak pěkně jel. Tak jsem si vystřelil. A trefil jsem se. Střela zmizela, že jsem se trefil. Když jsem si říkal BDR-ko, ty musí aspoň jednu heavinu od nich zabít ty. Dobrý, tak ten už je mrtvej. Když jsem říkal, hele, ojíčko. To bych mohl nahytnout aspoň ještě jednou. Nesmí přežít s půl HPčka. To byl můj cíl. Což se jim taky povedlo, za 116. Snad jsem ho trefil, takže... Joda, říkal jsem si, no kdyby v tomto městě to ještě chvilku udrželi. Tak já se ještě něco nastřílim. Tady bohužel jsem si předsadil, ale on se zastavil. Takže říkal, experimentál, no. A tady už jdou ty heaviny. Jsi říkal 150 nebo toga? Jsi zaměřil na tu 150 a trefil jsem se. Rána mi zdala, že zase další zásah, už druhý blindshot. No blindshot, on vlastně byl spodla, jsem se jenom předsadil. Teď jsem si říkal, hele tok, já musím trefit, už jsem ho třikrát minul. No dvakrát, teď nevím, myslím, že třikrát už jsem ho minul. Tak jsem si říkal, no a povedlo se mi ho krásně zapálit. Takže damage narůstá. Bohužel se uhasil, ale já už mám díky tomu aspoň 900 damage. 200 jenom zapálení. Jsem si říkal, no pojď, teďka už nemáš hasičák, tak kdybych tě zapálil ještě jednu, jak chceš můj. Bohužel se mi to už nepovedlo, za 150 jenom jsem mu, no jenom. Jsem si už tady povědomě mířil na tu zadní část. Já jsem ho předtím trefil a zapálil, tak. A jsem si říkal, yes, další damage, bohužel. Střela ho těsně nadlítla, bylo to fakt těsný. No ale i tak, už mám 1000 damage, a teď jsem si říkal, dobrý, tak to je dole, díky plně tomu mýmu zapálení, že jsem mu ubral nějakých těch, kolik? Kolik jsem se dal do toga, no, 570 damage, jo, do toga. To zapálení to plně bylo výhoda, to plně rozhodlo o tom, že ten tok nepřežije, tu bitvu. Tady jsem si říkal, no do prčic, no, tak tady už jsme ztratili to tédo, tak co tu ještě máme? Nic, akorát M4-ku. Říkal, no to sučko, tyjo, to... Musím pomoct, jako. Bohužel jel, takže... Bohužel, kdyby jsem si počkal, jak jsem ho teďka mohl krásně trefit. Naštěstí sůčko ho zničilo. To je 67. No, 7-12. Nepřítel vyhrává o 3000 HP, takže v podstatě už to je prohraná bitva. Protože já a M4, jak jsem si říkal, no. A 67 si pro mě jede, tak a jsem v počicích. Tak jsem si ho dal na automatiku a doufal jsem, že ho zaspoň zabiju, což se mi povedlo. A jestli je ty 67. Jo, obě dvě 67 jsou mrtvý. Jsem celkem dobrý hráček, jo. A tady mě bohužel zabilo jejich neviditelný experimentál. Takže konec, ale já jsem se nastřelal víc jak 11 damage, vlastně ještě ty dva nebo tři blindshoty tam jsou vlastně do toho započítaný, takže... No vlastně jsou do toho započítaný, takže mám nějakých, myslím, 14. Nevím, kolik mám damage, no nic, tak jdeme na druhý replay z toho dne a zároveň na čtvrtý replay celkově, tak jo, čili zatím, čau. Tak jo, druhý replay z toho dne, takže zase 7.6. Tenhle se odehrává ve 20.30, tady ta bitva nahlazuje na tu předchozí s tou Artinou a tentokrát jsem si vzal 29, takže jsem na mapě Plzeň, krásný sedmičkový los. No, máme, jsme tam na té vrchní bázi a... No, říkal jsem si, ty jo, nás bude zajímavý, ty oni, ty jsou nebezpeční. V podstatě jediný, čeho jsem se tady bál, jsou ty oni. Nic jiného jsem se nebál, že ty oni tě mě hýčkama dávají do mantletu za 360, že ty si mě klidně rozhýčku, já můžu být na hold down, jak chci.
Říkal, zkusím tam a zkusím mě přes sidescrap si něco nastřílet. Ten tenhle ten taky na sidescrap celkem dobrý. Když to je přehulujete, tak odcinkáte spoustu věcí. Cinka, takhle si pamatuju, že jsem cinkal osmičky, devítky prostě. Přes sidescrap a nedokázal mě probít. Jsem si říkal, no a teďka by se něco spadlo, jak by to bylo pěkný. A, 85. Dokonce jsem si ji spotl já. A za 280 se mi to tam poslal. Teď mě ta netrefil. Není jen sustovka píše, mě ta pokraje, takže... Co říká, no věď sakra, věď poza těch headstrů. A jsem si říkal, hele, dáme svou metka. Musíme nějaký trefit. Bohužel jsou za stěnou. Tam jsem si říkal, no MT25, tamhle je, jenomže já ho mám bohužel zatím. No hele, nebojte se, ty rány ještě přijdou, proto jsem tenhle ten replay vybral, tam jsem si říkal MT25. Vy popojel. Taky můj. Tamhle jsem si říkal, hele, rozboural jsi ty dveře, tak to je tvoje smrt. Bohužel jsem trefil nějaký debilní sloup, nebo co to tam je, vidíte, já zase jsem cinkal, už po druhý. Tenhle tanky je vás v dobrý, když to nepřehulujete. A jsem se mu cinkal. Tak jsem si říkal, no pojeď, vyjeď, ty malý hovado. A 1.6 co mi povedlo jde track a 280. Už dneska HPčka ztratila, neopravoval se, nechal, proč, tak jsem si říkal, dělej, nabíjej a dám mu znova. Ano, povedlo se mi to znova, detrak. No to ani, ne, to ani detrak. Tak. No, takže... Ovšem, já zároveň jsem viděl, že teda prohráváme spodek. Protože se jak však podařilo vyhrát, ale spodek prohráváme, tak jsem si říkal, no... Tyjo, teď to tady musíme nějak ubránit. Jsem si říkal, no, ale mě ani nenasluji teďka nic při tomhle přejezdu. Já tuhle tu mapu nemám moc rád. Pořádně nevím, kam mám tady jezdit. Jsem si říkal, tyjo, Cromwell, oni, sakra. Že se mi povedlo zajet teda. Č, Artina už mě to poslala. Si říká, dobrý, když tam skončí. 43 je vidět. A 85 jsem si říkal, no tyjo, ty jsme jí teď chcípneš. Bohužel 34, 85 M-ko. Co to je za tam? Tam vyjel, takže jsem trefil jeho a říkal jsem si tu 85 si zabiju. Ale jsem si říkal, a sakra, teď jsem v prčicích, teď jsem v prčicích. Si říkal, 43, pojeď. Ano, pěkný damage, 340, na damage, krásný, a tady jsem si říkal, do prčic. Nebo na goldenej šmejt. Tam je štěstí cinka, jsem si říkal, do prkínka. Já tady chcípnu ještě. A jsem si říkal, Cromwell, vyjeď, já seš mrtvej. Podlo se mi to a říkal jsem si, že se zkusím na úhlu a bohužel nápercelkovaný byl hajzl. Hajzl byl nápercelkovaný. A jsem si říkal, a do prdele. Jsem si říkal, do prčic, ne. Jsem doufal, že mě aspoň někdo zkusí trošku pokrejt. Ale to je pochopil, jak jsem ho mohl cinknout. Ale že teda pro mě jede hajzl. A ještě si mě teda ještě cinkl. Ten jsem si říkal, a do prdele. Pojď ještě jednu ránu. Naštěstí se mi povedlo zničit. Na percerkovaný hajzla a bohužel ta oni zničilo. No a ty tady dělali problém. Ale 3 kily jsem si dal a 18 damage, já jsem si zase tak málo neudělal. Tak se doufal, že to aspoň teda vyhrajou, že to by byl pěkný. Myslím, že tady to byly zrovna trojnásobky, že byly. Ten den, takže by byl pěkný trojnásobek. Tady cinkové káčko, nechápu jak, mezi tím se aspoň povedlo zničit tu Artinu. Tak, tady ho zničil, jsem si říkal, dobrý, a teďka když bys vyjel, tak se zničíš to Arl. No jo. 13.6. Tak jsem si říkal, zkusím trošku přepnout. A uvidíme, jak to tady bude vypadat. Tak už jenom to oni, jak jsem si říkal, dobře, jak to jsme vyhráli tuhle bitvu.
pěkná rána od té sůstovky a oni minulo, myslím, že trefilo mě, ne, trefilo tam tu hlínu. Říká, že jsem nepřežil, no. Mohl bych sem pozvat toho, co to bylo. To bude KDčko, by jsem jinak pozval asi do chaty. Ne, no, škoda. No nic, ale jako já si myslím, že jsem se tak málo neudělal. 3 killy, 18 damage, 11 na cinka, no. Myslím, že jsem zase tak málo neudělal. Tak jo, takže můžeme jít asi na poslední replay z toho dne. Tak jo, pátý replay, mapa, jak se to jmenuje? Jo, Horský průsmyk, je to teda podáž 107.6. a tady ta bitva se odehrává 20.45, takže ta se následuje po týčtou 29 na tý Plzni. No, dal jsem si tentokrát teda 34, jsem si chtěl odjet násobek a... No. Nepřítel má zase o nějakých 100 HPček víc, no, ne 100. 50 HPček, ale... No, říkám, přemýšlel jsem kam mám je, nakonec jsem si řekl, že pojedu tam. Tam prostě dolů na to A1, J1, tam to zkusím nějak postřelovat. Ne, tím jsem měl náš všude 7-0. Jak se jsem na topu, krásný osmičkový jos. No, kde je? Podáně se pojďte na naši 34580, je to ten Noob of the VTV něco. Co má 4000 bitev a 1000 venko, ten ještě bude hrát roli. Pak na konci bitvy, to vám ještě o tom řeknu. No, to můžu říct vlastně teďka. Mě psal, jaký jsem noob. A že prej jsem nám prohrál tuhle tu bitvu, no. Já si myslím, že já jsem ji neprohrál. Já myslím, že ji prohrál někdo jiný a tohle, tomu se ještě o tom budu vyjadřovat. Počká, já se chci jenom podívat. Co má? A nemá houfnici. To je jedno. No to je jedno, teďka to ještě nebudu říkat. Mezi tím jsme tady sami s Kometem, ještě dá za mnou si někde použít 29. Oj, nechápu, co tam dělá. Dobře, teď už chápu, co dělá. Total lost. Ano, co se dá dělat. Ale trojka je sama na mostě. Mezi tím naši borci stojí na B6. Ale trojka už tam chcípla? What the fuck? Tady jsem si říkal, no, Budok. A je mi podařil pěkný na damage, 482. On mě jenom trefil pás, takže to byla výhoda. Tak jsem si říkal, no, Komete, pojď, zniž ho. Bohužel netrefil. Teď už jo. Tak jsem si říkal, dobrý, Budoka mají dole. To je výhoda. Tam se říká 25. No ty nechci moc dostat jako. Chce se mi vodní moc to dostat. Jsem si říkal STV, kočtená zápeček, to kdybych vypnul, si to v pohodě. Black Prince mezi tím skočil někde, kde to, nevím, kde to skočil, právě skočil dole z toho mostu, mám pocit, že mu spadnu. Nevím, co se tam stalo. Jsem říkal STV. Bohužel ten šmejt malý zajel. Jsem si couval, protože mě byla vlastně ta 25 na mě jede. Že jsem se tam víc zaměřoval. A podařil se mi odsouvat. A tady jde zase krásný nedimič, jde trak. A, to je 25 kabá dole. 6-6, nějakým podařilo se nám to trošku vyrovnat. Já jsem si říkal, hele, toho Cromwella bych mohl zkusit, že tam je někde ta Isuna Thunderbolt. A oni se s námi měli postarat, zkusím toho Cromwella. Ale možná jsem si říkal, ty ještě tady zelená istu na hodou prčic. 29 cinkla, co to má za dělo? Má tu 90, ne? A jsem se dal krásný, no, krásný pod damage do istuny. 322 jenom, Thunderbolt mě cinknul. 29 není asi schopná probít, co má to za dělo? Vypadá, že jo, on má tu 90. Jsem si říkal, ty mě neblokuj mě. Ty vole. Když si tady to chceme vyhrát, tak
Tady ty musíme zničit a... Já jsem se bohužel nechal nastavit mod Disuny za 705 a... Má chyba, ale já jsem dal pod damage další, 380. Teď jsem si říkal, tyhle ty hajze, nemůžeš mi dobyto, nemůžeš, ne, nemáš dobyto. Tak jsem si ho dodělal. Za 30, ale dodělal. 10-9, tak jsem si říkal, no, teď se musíme vrátit na bázi. Co jsem tady klikal, tady někdo píše, že u 10 idiot, no a 85. To si říkal, no, mám to tady zkusit projet tou vodou, byl bych tam rychlejc, než to objíždě po mostě, a nakonec jsem se rozhodl, že ne, že pojedu přes most. Přece v té vodě by tam mohli stát někde na tom D7 a střílet mě v té vodě, abych tam moc neudělal, bych tam hodně rychle chcípnul. No. Jak už mám tam 16 damage, jeden kill, ty Isuny. Jsem byl, že jsem zabil tu Isunu, ta Isuna, jak je na tom ta Isuna? 14 000 bitev, no, to nic zvládá. To nic už ví. No. Je tam 80 je naštěstí dole už. Jsem si říkal, to můžou se pozvat do chaty a ještě to můžou to mít. Ovičko jsem fakt nechápal, co tam dělal, jako má full HPčka. Si říkal, no, sakra by to jeso vělo, tak je moje. Na sebe Vítka jsem si říkal, ty debile, proč střílíš, no teď se ho vystrašil. Se pak snažil, aby jsem ho trefil. Jsem říkal, ty nemůžeš mě vidět, nemůžeš. A tady se ho bohužel minul, střela letěla někam do háje. Jsem říkal, no pojď komete znič ho, nebo ho zničím já. Kometa zničil, já jsem ani nechtěl dobít. Jo, 29.30.40 dali nabíjení pod 10 vteřin. Byla by to paráda, jako jsme nabíjení s plnou vlastně s bratrama, s nabíjákem a 100% posádkou. Tam vlastně nabíjím nějakých 12,5 minut, minuty, sakra, to by bylo hodně blbý. 12,5 vteřiny, což jako je dlouho. Sali jste to sami viděli, že kdybych nabíjel pod 10, tak to ISO jsem zabil. Report to Death for Bot. Udes. No, 900 venko, no, 9000 bitev. Ale furt je to ještě dál vyhrát, když mají o 2000 HPček, víc, ale říkal jsem si, no. Teď bude záležet na tom, jaký nebudou padat troly. A to asi rozhodne. Jsem si říkal, no tyjo. Jsem si říkal, ty co tady teďka? Já jsem se o tom kometu, ať jede na kep, že vlastně ty tam nejsou, a kdyby jel na kep, tak si myslím, že jsme tady tu bitvu vyhráli, může to říct, už teďka prohráli jsme. A ta 34.85 mě psala, že jsem idiot a že jsem vám prohrál bitvu. To jako uvidíte, podle mě jsem ji neprohrál já, podle mě vám to prohrál ten koment, že nejel na kep. Což já nechápu proč. Kdyby jel na kep, tak to podle mě kepnul ještě a mohli jsme to vyhrát. Jako bylo jasný, že tam dole nejsou. Tam tady byla ta KV4 a ten... Co tam bylo? Co je to další? ISO. Jsme se s 29 trápali do konce. Říkali jsme si, že toho tygra musíme zkusit. Takže zase čuměl na mě. A mě bylo vlastně, že mě neprobije takhle. A teda pětá osobecká kam mě teda Viktor povedě obsala, že jsem idiot, že se nám prohrá bitvu a že on je... jak to je, jak se řekne to slovo, kontributor pro Španělsko prej. Což je tam 80, kde je dáma. Což tam je tuto, ale není španělská vlajka. A tady? Počkat. Tady možná jsem neměl jezdit dolů, nevím. Si říkal, no tyhle, ty hala do malý. A viděli jste to, kam jsem ho cinknul? Tamhle, tamhle je ten cink. A to rozhodlo o tom, že jsme tady tu bitvu prohráli. A tady už 85 píše, že jsme useless. No ty vole, hlavně, že on udělal hovno. No, neudělal hovno, no, ale... Pak mě psal, že se nám tady tu bitvu prohrál já. No, já jsem si říkal, že jsem na ranu, no.
Vidíte prostě, kam jsem toho tygra cinknul? Tam to je teďka krásně vidět. A když jsem se díval, tak tam má 90 mm pod tímhle úhlem. Klidně tady někam pronu screen do videa. No. A nechápal jsem, proč ten komet nejel na cap. Kdyby jel na cap, tak jsme to vyhráli na cap. Tady psal. Jako nahoře jsem stejně nemohl zůstat, protože tam by se neměl takovou depresi. Tak mě píše, že jsem to prohrál, no. Jivole. Podle mě jsem tam to neprohrál, já podle mě nám to prohrál ten komet. Který prostě měl jet na ten cap a capnout to. Tam, že tam jede, když jsem si říkal, ty co ty debile děláš. Et. Ten nám to prohrá, no, už nám to kepl, jo. 200 mm? No, měl tam 90, tam jsem se spletl, já jsem si myslel, že jsem ho cinknul do toho spodíl plátu, já jsem nakonec, když jsem se koukal znovu na ten replay, cinknul na vrchní a tam měl, tam má 90. Říkám, klidně tady teďka promluvím někam screen. Stanks GG. Takže jsem noob, no. Říkám, nahoře se nemohu zůstat, protože tam jsem neměl takovou depresi, abych tam na něj dolů sklopil na tu KV4 a na to ISO. Tam jsem zůstat nemohl. RNG prostě, no. Prostě RNG, no. RNG tady tu bitvu prohrálo. A demetní komet, který měl jet na cap. Měl jet na cap, capnul by to. No nic, tak jdeme na... Myslím, že tady to je poslední replay už, kašta. Jo, jdeme na poslední replay. Tak jo, poslední replay, mapa Stalingrad, je to replay z téhle soboty, takže to znamená 10.6. a měl jsem možná, že jsem si zase po dlouhé době, my jsme se takovým sešli a dali jsme si chatu. Já jsem si tam vzal 29, on má tigra a máme tam osmičkový los. A no. Myslím, že jsme si nahráli nějakých 20 bitev tu sobotu, takže celkem paráda. Já jsem z toho neměl zase tak špatný staty, z toho dne myslím, že jsem měl nějaký zelený staty, za který měl modrý. Takže... Tak. No, jako si říkal, že pojedu sem, v té hlíně a zkusím to tam nějak... Zkusím tady hrát trošku přes halda, říkal jsem si, Borsigu, nejezdi tam, moje místo, moje. Tak. Zkusil bunchot, nechápu proč. Jsem si říkal, spadnu náklad, já teďka do toho vystřelil, jestli od nich nebo od nás. Tak jsem mám, myslel, že mám, že jsem trošku viděl, jak jsem se trošku nauhloval. Kal jsem si to zkusit trošku postřílet. No. Jsem si říkal, hele, škoda, kdyby vyjel, a bych ho trefil. A jsem si říkal, hele, vzadu spadnul strom, tak říkám, za kterou tam je co, že tam spadnul strom. Říká Borsigu, nejezdí tam ty vole takhle. Je Artina, to je nevýhoda. A je Škorpion. Pěkný na damage, 318. A viděli jste to, prostě jak jsme začali couvák, jsem vám spolhli asi 2 nebo 3 tanky. Dva. Vlastně 3, ta 85 tam projížděla. Když jsem si říkal, že tady pojedu pomoct Zekirovi. S tou 85 a tou Škodou. A říkám mu, že mu škoda jde dozad, no tak... Jsem nechápal, proč tady KV2 takhle stojí. On koukám, že ani nemá houfnici na KV2, ježiš. No. Tak jsem mu říkal, no... Taky jedu ti tam na pomoc, vydrž tam, jo? Na chvilku uvidím na škodu. A jsem si říkal, ty ve, netrefíš, netrefíš, trefil, ale neprostřelil naštěstí. Jsem si říkal, či to, no, tyjo, ty bys tam najel. Tak ty škodě něco dáš, to je nějaký damage. Říkal, tak jsem říkal, jako, že mu kreju, jo, kreju před tou škodou,
Ale si dává bacha, že? No, tam je vidět z druhé strany, jak jsem si... Váhal jsem, nechtěl jsem tam moc nic dělat, nakonec jsem se tam tady rozjel. Škorpion mezi tím nárost našeho Churchilla. Ten Churchill to byl taky, jo, když se podíváte. 2000 bitev, 300 venku, já mám 2000 bitev a mám 800. 80, to jak jsem venku, koukám ještě spoštěný. Ty říkal, no, to by ta škoda vyjela, tak mu zeky dáme na soustřel. Jsem si říkal, no ten škorpion, ten je zatím v pohodě. Tak jsem si říkal, no, to škoda, jo. Kdyby vyjel, tak ho, nejde tím zeky tam nabil toho škorpiona, jsem byl rád. Říkal jsem si, no, jedem na něj. Taky jeden tam, tady jsem zatím o něj na štajby. No, začal nadávat, že vždycky se o něj naši scouti hitujou a že on potom ještě za to musí platit. Jsem si říkal, no to oni, taky musíme na to oni najet, to je jediná možnost. Já to vezmu zprava, ty to vem zleva. A tím 85, jak jsem si říkal, ty vole. A říkal jsem, dodělej tu 85, potřeba aby to dodělal. Tak to taky udělal. Když si dal kill a já jsem si říkal, hele oni. Jsem ty hovado. Použil jsem ho nestih a naštěstí se ho dodělal zeky, takže je to včetně, že se to počítá. VKčko, málo jsem trefil našeho Churchilla. A taky se další kill, takže už má 4, jsem si říkal, to ještě dva máš válečníka. A jsem si říkal, no tamhle jsou ty metka byl problém. Pěkný soustřel jsme si dali. A tady mě solí, jsem si myslel, že nejsem vidět, bohužel jsem vidět byl. Ale jsem to dostal. 28 zatím bitva. Zničili už Artinu, to jsem si říkal, že dobrý zátí zničili Artinu. Říkal jsem, ani mě taky říká, ať zkusím, ať jdu zpátky na základnu a zkusím nám obránit před tou 25. Jsem mu říkal, ty vole, nejezdi tam, nasolej tě. No, nevím, proč tam jel. Nechal si taky tomu takové dvě rány dát a zničili ho. Kdyby tam nejel, tak by to přežil podle mě. Tak jsem si říkal, no tyjo, 12-11 do tého, jo, to sakra, to není dobrý. Mezi ten Churchill tam chcípnul. Nechápu proč. Jsem si říkal, no tyjo, pilot, ten je můj, ten je můj. Minul. Tak jsem se schovával a Borsik to mezi tím dostal. Jsem si říkal, tyhle toho pilota musím ho zničit, půjď jsem ty hajzl malý. Tady mě cinknul a já jsem si ho dodělal. Když jsem si dal konečně kill. Říkal jsem si to za 34 stovka. KV2 jde na bejzu, ten by to mohl resetnout, já se zkusím postarat o tu 34 stovku. Tady mě naštěstí cinknul. Tak jsem si říkal, tyjo. Tady Churchill píše, že má 25 19 AP. Tady mě taky říká, ať prostě jedu přes tu uličku, ať se nebojím a dneska tady zajdu přes tu hlínu. Tak jsem si říkal, tyjo, teďka jestli mě netraknu, jak jsem mrtvej. A ještě si se mu to nepovedlo, že jsem rychle zajel za tu hlínu a říkal jsem si, no, teď to resetnout. A pak už je tady jenom jeden. My to dáme. Jsem si říkal, KV2 trefil, že Ben jde tam. No, taky že jo. Tady jsem byl už jenom trackl a tady jsem si vzpomněla tu scénu. 58 bodů se mi podařilo resetnout. Když jsem si možná počkal. To je jedno. Když jsem si třeba dal obránce, no to je jedno. Nemuselo by se mi to podařit a ta 30-40 by mě mohla přejít dozad. Dobrý, že jsem nečekal. Jsem si říkal, no. Ty vole. Pojď, pojď. A teď se mi úplně vybavila ta scénka. Myslím, že to jsou dva díly zpátky, jak jsme tam byli na tom El Halufu a mi tam takhle vzkazila E25 bratry ve zbraní s tím konceptem, určitě se na to vzpomínáte. Tak jsem si říkal, a za dosti učinění. Tvůj kámoš mě před pár týdny vzkazil bratry ve zbraní, tak jsem si tě zabil. To máš za to. Tak jsem si říkal, ne Churchille, já nevím, že tam byl naposledy spotlej, já to nevím. Já nemám minimapu, já na to nemusím koukat. Jsem si říkal, že tady zkusím počkat, aby já přes tu uličku a ho spotnu. A dám. Tak jsem tady říkal, jo, já nevím, že tam byl naposledy spotlej. Já nemám tu minimapu, já ji nevidím. Díky, že mi to píšeš. Díky, chytal výklem. A mě Borsek píše, ať jedu. Taky mě to říkal tak, jak jsem se dá rozjel.
přemýšlel jsem, mám jít na cap, nemám jít na cap. No ho tady mám zkusit někde nahánět. Tak jsem si říkal, no tyjo. Jako popravdě nechtěl jsem jezdit na ten cap. A zase si to znamenalo vítězství, tak jako jo, ale... Škoda, že se Kýr nepřežil. Kdyby jsem já ho tady zabil, tak bychom si dali další bratry. No to je jedno. Z mé strany 15 damage, jako asi myslím, že jsem udělal zase tak málo tady v té bitvě. Vlastně zelený staty, 710 od... Jo, cinká, no, 710? U 3 rány jsem cinknul, no. Ale i tak. Počkej, kdy mě nasou tam, jo, to bylo vlastně tak, jak jsem myslel, že nejsem vidět. A tady jsem si říkal, to je cap, ne cap. Mě tady taky říkal, ať jdu na ten cap, ať to prostě risknu. A tě jdu tamhle za ten barák, mezi tím on se spotnul, jsem si říkal, a do prdele. A tady to jsem přesně si říkal, jo, tady to se přesně stalo. Byl nahýtovaný, šmejt. Jsem si říkal, tady zkusím přes sidescrap něco nastřílet. Protože když má hýty, tak to je pro něj nevýhoda, že mám sidescrap. Jen taky říká, ale odsouvej si to do kepu. Odsouvej si to do kepu a... Čerčil koťa, jakože... Já fakt nevím, že tam byl. Já nemám tu minimapu. Vidíte lidi, já hraju bez minimapy, mě musel ostatní kliknout na to, abych věděl, kde byl naposledy spotný. Kep. Takže taky říká, tady zkusím něco na kepu, ale tady zajdu za tu hlínu. Ať zajdu za tu hlínu a prostě koukám dopředu. No. Mě říká, ať si najdu, ať nejsem vidět boční uličky. Tak ať jsem a prostě kepuju. Tyjo, teď jsem byl mrtě nervózní. Tak, spotnul se. Jsem byl rád, že jsem ho spotl dřív. Než když jsi vystřelil, to bylo nepříjemný, jak jsem si říkal, zkusím trefit to bylo. Nahýtovaný hajzo. Jsem si říkal, tyjo, kam je? Tak jsem si říkal, tyjo, takhle jsem vidět, to je na prd. Já si říkal, že zkusím trošku nauhlovat. Naštěstí refil hlínu. A říkal jsem si, že si zajdu tady za tu artinu. Budu v kruhu, ale budu za artinu, že to bude v pohodě. A jestli chce, tak si pro mě bude muset přijet. Tak hasnu, no ale já jsem od ní na ránu. Ale já ho na ránu nemám, tak jsem si říkal, a sakra. Ty spiring gods, ty. Ach jo, taky je chytá vítlem. A jsem tam prohazoval nějaký vášku, už ani nevím pořádně jaký a... Sherlock, go to garage. A se mu povedlo. Jsem si říkal, zkusím nacovat na ten barák, aby mě náhodou netrfil přes kolečko. Jsem měl jenom detrak, ale i tak by to resetnul. Tak jsem si říkal, no třeba to chce takhle. To... jsem si říkal, a do prčica, jsem háj. Naštěstí se mi do toho povedlo ještě jednou trefit. Tady je cinka, jsem si říkal, dobrý. Má APčka zase. A tady byl lag serveru, takže mě to zastavilo, přestal jsem se otáčet. Chtěl jsem vystřelit, ale zastavil, byl lag serveru, takže jsem se na to ještě koukal zpětně, můžete se vrátit a podívat se na pinku, vidíte, že... Ah. Že byl jak serveru a že tím pádem jsem se přestal otáčet, což rozhodlo o tom, že mě trefil a zabil. Hajzo. 102 HPček jsem unechal. No. Tak jo, čili to by teda bylo, takže na závěrečné tabulky Hajzu se dal obránce. Mně se to už nikdy nepovedlo dát si obránce. No. No. Bylo to naprd, no. Tak jo, no, takže můžeme jít na další rip, no vlastně ne, tady to byl poslední ripoje, tak jo, čeho, děkuji za shrnutí, doufám, že se vám to líbilo, pokud vám zapomněte odhodnotit, rád se vaši hodnotu i přečtu, teďka to nějaký konci, kdyby nebylo na serveru, tak bychom to i vyhráli, takže by to mohl určitě zničit, už jsem měl nabito, tak jo, no a zase někdy u dalších mých povedených replayů zatím, ahoj.